To není možno. A ještě já jsem se naučil něco novýho. Metaliky. Batery, to je úplně šílený. Abyste nemysleli, že jsem furt do toho metalu a roku. Tak něco pro mladší generaci, konkrétně pro dívky. Ne, tak zase tak moc ne. Nebo ještě dekoduje, kanále. To už nevím. Dáme tam nějakou naši věc.